Tady má naštápnu to Brož. No, tady Foster se dostal do tvrdého klinče. Mezi Martina Hanzela ještě jednoho z hráčů z Budějovic, ale tohle byla tvrdá rána. Radek Filip leží bezvládně na ledě. Ještě se na to podíváme, Radek Filip měl oči jenom pro Kotohou, že tam si na něj počkal Martin Hanzal. No a tam si ta lékařská pomoc je na místě, ale Radek Filip na to, jak to byla tvrdá rána, se pomalu zvedá, alespoň sám bez pomoci se překulil na kolena. Teď se trvává na levé ploše v překlonu, ale ještě jednou ten moment Radek Filip zavážel Kotouč. Číhal tam na něj Ferenc, ale nakonec si na něj počkal Martin Hanzal a měl rukou u těla staženou. Tohle foul není.